Tak čau, tady Darek, já Michal, vítám vás u 20. dílu tady ukázky gorových modů a tentokrát tu máme mod, který se jmenuje Better Strongholds mod a je to ten mod od stejného autora, jako byl v tom minulém díle, to Better Mannschafts mod, tak teďka tady máme Better Strongholds mod a no, já to asi nemusím díl prodlužovat, pouštím si stopky, to je minulý díl, když jsme ukazovali ty dole, jsem dotočil asi před 5 minutama, čili dneska máme pořád středu, 19. května, 2:15 odpoledne, konkrétně 13:43, no a já už jsem to tady trošku zkoušel, locate strongholds, schválně to zkusíme tady, co mě nám to radí, takže locate, ty jak to tam bylo napsaný, a už tam easy, ok, takže tady máme strongholds, já se schválně na to podíváme, jak vypadají strongholdy, mančáty minulým díle byly docela pěkný, tak se řekneme na Stronghold, tak říkám, svět je teda stejný jako v tom předchozím, takže můžu se klidně v tom předchozím díle, takže teď máte zase seed, je úplně stejný, spawnuje tady pod tím stromem. Tak jo, že se asi můžeme portnout, co? Mrkneme se v té poušti? V té poušti. My jsme byli, úplně to je zase na poušti, jsme byli v osadě. Tak schválně. Nej moc. Spektátor, enter. Akorát ještě jednu věc. Podle mě tam zase bude tma jak v tom, takže si mu vezmu jeden night vision. Tak. Kámo, říkám, právě jsme na té stejné poušti, kde předtím, takže to minulým díle tak uvidíme. Shit. Kámo. Tak to je jiný stronghold toto. Heh. A moje dungeon koukám, ok, ale... Jo, tak když se podíváte, tak za prvý ten stronghold je rozhodně větší než v klasickém světě, nebo v klasickém tam Minecraftu, ne, v klasickém světě, na klasickém světě jsme. Vidíte, že je mnohem větší. Víc propracovaný, když si to doufám tvrdit, což je asi jasný. Když se to jmenuje Better Strongholds mod, a máme důl. Úplně to bude ten důl, který jsme minule viděli přepracovaný. No a... Je tady toho mnohem víc, ale je mi jasný, že to je tmavý jak to, takže schválně si pustíme obtížnost, tak se každou chvíli začnou spawnovat příšery. Nemám pravdu? Mám pravdu, že jo. Pochybuji, že to tam bylo osvícený vevnitř, nemá větším. No nic, tak já nejdu, jo. Jako tady to než upřímně projdu, tak teď bude mi hodinu. Takže se jenom mrkneme tady do těch základních věcí, jako třeba tady do té ložnice. Jo, tady máme banery, docela pěkný banery. Tráček. Pak máme tady v tom, jasně nějaký základní věci, nějaký základní vybavení, který vám stejně v boji proti drakovi moc nepomůže. Tak ukáž, jak to vypadá. Shit, kámo to vypadá. Jako... Vypadá to hodně zajímavě. Okay. Tak tohle vypadá hodně interesting. Creeper. Máme to další dva? Creepři. OK, tady koukám asi nějaká další ložnice, asi inventáře toho, že tady dřív někdo žil v tom strongholdu. No ale jako, tohle to vypadá hodně zajímavě teda, musím říct. Ty dračí hlavy prostě, imitace těch dračích hlav, kámo. Si udělím tím 1.16. Wow. Jako vypadá to, co je třeba tady jasný, klasika, prostě nějaký základní věci. Jako musím říct, že tady to vypadá hodně dobře. Kaš. Schválně mě zajímá jenom jedna věc. Například jak vypadá portál, nebo místnost s portálem. Tady se mi to vůbec tady podaří najít v tomhle zmatku. Okay, tady je další fontána, tady koukám spawner. Na co spawner? Co to je? Surfish. Spawner v surfish, a tady jak je? Ne? Jsou taky ty potvory, jasně, jsou taky ty myši. Ok, tady je knihovna.
Knihovna vypadá podobně jako v klasickém, akorát je toho vylepšený. Jasný, jo, tady jsou klasické věci, a na těch truhlách bude zase nějaký základ, prostě nic strašného. Kaž mě jenom zajímá, ty vodě, kde je ta místnost s tím portálem, kde je? Chápu, ukáž mi portál, já chci vidět portál, jak vypadá. To je pro mě hodně epický, si myslím. Jo, prostě tady si procházíte trhlinu a najednou nad váma takový na sloupy. To je dobrý, jo. Co dáme to jasně? Důl, to nic. A mám, kde je portál, sakryš? No to, že jsem ho zahlídnul, že jsem poprvé portnul. A zahlídnul jsem ho. OK, tohle voda asi pas, co? Proč mám pocit, že pod tím jsou TNTčka? Ale jsou tady docela zajímavé věci, tak schválně. Bouchne to, když na to šlapnu. Dispenser, počkej, dispenser? A? To jsou nějaký dispensery? A nejsou. A možná už to nic není. Je tady instant damage, jo? Tak nejsou to TNTčka, není to klasická past, jakou jsem čekal, ale je to past. Tak pouštím tam bylo víc než dost. OK, ale taky ještě hodně zajímá ty vole místnost s tím, ale tady je to. Prostě je ten pohřbený spawner tady pod tím, kámo. A truhla tady je pod tím. Jo, že když o tom nevíte, tak tu truhlu přejdete. Ale příštěli se tady budou spawnovat furt, hele, už tady je. Ale máte tady truhlu. S nějakýma věcma. A skeleton spawner. A skeleton, který se spawnuje, actually, se železným mečem. No tak to by mohlo být zajímavý teda. Potkat takový dlouho skeletona. Každý se schání třeba tady. Jasně, tady je klasický. Takhle skeleton se železným mečem, to vypadá zajímavě teda. Já bych kámo fakt rád našel ty oděl, to s tím, jak se to jmenuje, tu místnost s tím portálem. No, vidíte, že ztratit se tady je hodně jednoduchý v takovýhle strongholdu obrovským. Mě fakt zajímá portál, jak vypadá, já chci vidět portál prostě kámo. Nevojedu odsaď, dokud neuvidím místnost s portálem. Kde to může být, pane bože? Divný bylo, kdyby se prostě generoval takovýhle stronghold, ale portál by se, portál nic prostě. Bylo vtipný. Ach jo. A kde to může být, jo? Ne, říkej, to tady není. Je tam to? Čo, jako schovaný. Wow. Wow. Jo, tak tohle vypadá hodně zajímavé. Tady je klasika na Silverfishe. Jo, takhle tohle vypadá hodně, hodně, hodně dobře. Momentík, mám telefon, či za chvilku jsem zpátky. Tak jo, jsem zpátky, hovor byl vyřízený, jako kámo musím říct, že ten portál vypadá hodně, hodně dobře, jakože. Jako tohle vypadá hodně good. Počká, já zkusím vzít mlíko, schválně, jak to vypadá, když nebudu mít ten Night Vision s tou lávou tady. Se mi líbilo ty surfiše, jak ta spadly dolů. Byly vtipný. Počkat, ne, tady. Tak, chci stát uprostřed, chci tady totiž dát screen jako náhleďák. Myslím, že tady toto vystihne dobře. Tak, tak, dobré. Jo, takže, jo, pojďte, jaká tam je tma venku prostě. Ne, tohle chci. Tak. Já chci strčit do té lávy, sakra. Jo, ten se nějak buguje, kámo. Spadl té lávy nebo ne? Otestujem. Tak nic asi. Ok, tak možná nemůžou spadnout do lávy, to je škoda. Já jsem je chtěl zabít. Tak co, tak vyplníme portál? A mě by mě zajímalo, jestli se něco stane, jestli tady třeba se něco otevře.
když to vyplním. A. Vypadá to, že asi nic. OK, takže já si myslím, že jako... O, ale tady to vypadá dobře, kámo, ta voda v tom. Vypadá hodně, hodně dobře. OK, takže říkám, to byl teda mod, který se jmenuje Better Dungeon, no pardon, Better Strongholds mod. A říkám, doufám, že se to líbilo, vidíte sami, říkám ještě jednou, je ten Stronghold je teda pořádný, hodně jednoduchý je se v něm ztratit. No, viděli jsme samozřejmě několika patrovej, prostě minimálně tří patrovej, tady máte jedno patro, knihovna a tady ten druhý patro. Jo, a tam dole je tady třetí patro, takže je minimálně tří patrový ten Stronghold, což je hodně. Vzpomeňte, že v klasickém Minecraftu máte sotva dvě patra a tady prostě máte tří patrový. O, rozbitej, na spavouky, a jo, rozbitej. OK, no, říkám, to jako, fakt to vypadá hodně, hodně, hodně dobře. No, tady říkám, to byl teda mod, který se jmenuje Better Stronghold mod, odkaz na stejně máte teda v popisku videa, sít máte na začátku a tady máte ještě souřadnice, byste si ho chtěli prozkoumat sami, tak je tady pod váma. Tak jo, no a říkám, u další ukázky tady Gorových modů zatím. Ahoj.